aby byli všichni zticha a užili si spokojený a klidný umělecký zážitek. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstí. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstí. I kdybys měl bohemná, rázem všemu, co jsi měl dosud rád. Já jsem už zapomněl, jak ta písnička je dlouhá. Jo. A já taky něco řeknu. Kolik jí bude zpívat ještě? To by mě zajímalo. Tomáši, budou jenom 3. Jo, tak to je dobrý. Takže nás čeká ještě 37 minut. Jo. To já umřu hlady a žízní, ale do té doby. To je nezvyklé pro mě, nemít v ruce kameru. Budeme zasínat. Blikat. Dobře, tak já mu blikat jim, s tím to lepší. Ještě včera byl jsem blízko vás. To však včerejšek, však čas je čas. A já teď sám vám, bohužel. Když jsme spolu šli tím údolím, kdo si ve mě, s kým teď zápolím, řek víc, než měl, ach bohužel, náhlý útěk máš, patím dráž, čím mým srdc mám. Teda 19 minut je předepsaných, pak jestli ho vytleskají, tak bude další přidávání. To je škoda, že už se blíží konec. Je to škoda. Nádhera. Dojemné. Bravo! Já jsem jezdím jenom kvůli Vaškovi vlastně. Pinčet mě vůbec nezajímá. Chodí s Vaškem na soukromý hodiny. Jako super, super, teda to je takovýhle představení jsem ještě dlouho neměl. Ale... Byl jsem na Karlově Gotově, ale to se nedá srovnat. To je ještě, to je Václav, nahra. Ahu. Má drahá, dej mi více lásky, ahu. Já nechci skoro nic, já nechci skoro nic. Já si jen pohodit tvé lásky, ahu. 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 Mrzí mě, že za chvilku bude konec. Snad toho zlátku. Obrečíš to. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Tvé lásky a hůl. Já nechci skoro nic. Já nechci skoro nic. Já chci jen pohladit své vlásky a
Rašek Staněk, zatleskejte mu. Jdeme hrát exhibici. Rašek Staněk. V druhé části exhibice. Uvidíte zápas dvou hráčů, ty dvou extraligových hráčů. Prvním z nich je hráč AC Sparty Praha. V minulé sezóně měl asi 4 porážky v druhé lize. První hráč úspěšnosti, dlouholetý hráč první ligy, extraligy, Jarda Zlámal. Bude dlouholetý extraligový úspěšný hráč, reprezentant, reprezentační kouč a v současné době ligový hráč Havlíčku a Brodu, Tomáš Demek. Jo. A ještě představím mezinárodního rozhodčího, který bude tento zápas počítat, Lukáš Schauer. Takže pánové budou hrát na 3 vítězné sety z 5 možných. Určitě podpořte svého favorita, budou to hrát, neříkám, že v tréninkovém tempu, určitě bude chtít každý vyhrát, ale určitě ukážou všechny své pingpongové finesy. Tak, Lukáši, a ještě minutu a budeme začít, jo? A za výšku by zasloužil půl bodu aspoň. To byla pále, to byla co? Tam hrajeme všichni v jeho oddíle. A
Pěkně to chytnal, ne? Jo. Může to být pokaždý. Lukáši, nepřidávej tam. Ten byl dobrý, že jo? Otáčej! Byl dobrý. Tak co to bylo? Teďka nízko. Dobře rozhodčí. Boku to bylo. Ty budeš dělat z tépečku i zítra. Jestli někdo chcete, určitě můžete trenéru poradit. Přirozeně. Vedu, ale klouže mi to. A teď se dívejte ve výškolku, jak to hraje. Tak pojď. Všechno. Moje ukázka, jak se nemá dělat. Přesně tak, jo. Pravou chvíli. Jej, kámen zdravý. Co jel to vy nám hudy. Potřebuji bělé dýchání. Promiň, já viděl to. Thank you.
udělat dečku. Dečku to je možný udělat. Hezký Janošku. Zabijácký pikant, bacha na něj. Souhlasíš? Já k tomu nemám co říct. Zahláš. Že to je z ruky. Jo. Fest. A to budu nahazovat. Dobré oto. OK. Děkuji. Co?
se nesmí. Jak to, že ne? Tomáš snižuje. To je jotový nápoj tohle. Děkuji. Nádhera. Pojď, René, pojď. Pojď! Pojď! Pojď, pojď! Na hube. Na hube. Nebojš, tam pravda. Samozřejmě to funguje, zítra ráno trpapá. Kdo to říkal? Musíš to jít. Pak je to jen na 4 body, jo? Tak to asi vyprchá. Pravda. Musíš to exnout, musíš to hrát. Ne, to nemůžu, to už bych to... Už se hraju? Time? Time jsem jel. Takže to máš time, že to ještě tam. Co? Co to? Ježíš to? Tohle se najmou, kdyby se rozměřili. Jo, to je pravda. A ještě to! Zabralo to! A ale to se nesmíte učit, to je jenom já jsem trenér, že jo? Tak vy jste hráči všichni. Já už nejsem hráč, já už jsem trenér. Takže že se to budete učit, že budete chlastat. Dejte mu pak vodu, vole, radši. Fandíme, ano, fandíme. Zápas se nám velice líbí, víte? Vážení diváci. Že tady synovec tady, že se nebyl vzhledně. Ne, tak já tady mám zkušenějšího staršího kolegu, takže ten... Takže úcta ty stále. Ano, ano, přesně. Sorry, Jardo. Je vole tohle. To je státku, tak tam. Čepiček, na zim. Tak, a dneska to teďka. Já jsem trenér, já můžu, jo? Jsi napít nebo co?
Cože? Co se mladí naučí ve stazi, když najdeš? No, nechtěl taky. Johana. A já ho lídám. Johana. Jdeme se třeba. Zvedněte ty zapky! Zvedněte ty zapky! Jdem. Ty vole, šalové. Dobře, výborně. Tak se mi to líbí. Cít někdo, víš, tak to je sranda. Nebylo z boku. To bylo z boku, jo. Já ho zase zkazím, je dobrý. On má dobrý. Rozhodčí ještě k nám na horu. Lukáš, neškrtá. Jdu do klepu. Jsi už nemataj. Dej mu žlutou. A ty to pino, jo? Už bych poradil, jo? Třeba víc lineu hrát, ne kříže samozřejmě. Ale běžně tomu rozumíš. Dobré. Pak mamu, to je šikovný. Dobrý trenér. Balitě. Tak pojď. A ta lajna potřebu. Je! Dobrý kouzlo. Děkuji. Stačí poradit, to je přesně ono. To potom hraje samo. Nemusel se strápit takhle. Přesně. Lajna, vidíš to, to mi nejde. Raz, dva, pane trenér. A Lajna, a on to už čeká. Jo! To je pravda, ale. To je pravda, ale.
Pojď, jaký servis? Dobrý. Pasíčko. Ne, ne, ty musíš radit, bo. To je jaký sumný. Topíka. Jejejejej, klovi, klovi. Šaujku, teď jsem na tebe zvědavý. Tak to šauj. Tak to šauj. Musíš diváka potrestat. Kdo to říkal, time? Já jsem akorát chtěl kolem saka time, tak jsem se rozhodl. Ty máš time? Takže je novej. Jasný. Jo, Šaujku, než čas. Šaujku, co to je? To je to čistý. Jo, úplně, to je dobré. Vy byste ani nedali. Tak viděli jste těsný boj. V těsném boji vyhrál 3-2. Jarda Zlámal. Jardo, chceš něco říct? Ano. Vítěz tohoto lítého souboje Jarda Zlámal. Krom toho, že mě minulý rok trénoval a všechno mě naučil skoro, tak Jardo, tvoje nějaké první pocity, jak bys si spoluhráče zhodnotil? Začátek měl pomalejší Tomáš, ale potom začal doplňovat správné tekutiny, tak se rozjel. A ještě, že to bylo na 3 vítězné sety, jenom na 4 by mě dostal už. Letos to je pro mě po páté tady a držím neporazitelnost ještě. Takže už bych nechtěl nikdy hrát, aby ta série neskončila. Tak to směřuj tamhle na vedení k Vorůvku. Budu. Tomáši, měl soupeř nějaké vůbec jako slabé stránky? On nemá nikdy slabé stránky. Nemá. On je tak dobrý i povahově, že to je úplně neuvěřitelné. Nějaké vaše slabé stránky? Moje slabé stránky, že jsem měl spát pitný režim. Ještě to mohlo být lepší teda trošičku, jo, tady tohle. Na to, že vám 8:40, to byl špatný výkon. Jo, no, tak trošku přidejte, ale jinak to bylo dobrý. Já jsem si dobře zahrál a já doufám, že se tady naší svěř že se dobře pobavili. Děkujem.
konec dobrý, všechno dobré. Pane všechno dobré. Zhrňte to. Konec dobrý, všechno dobré. Řekněte to naprosto správně, nemám co dodat. Máte nádherný zápas. Máte pravdu. Nádherná ukázka. Perfektní. Krásná tečka. Rozhodně. A ještě náš mezinárodní rozhodčí, ještě Lukáš Auer. Luky, prosím tě, ty jsi tam takové silné momenty, kdy v podstatě si otáčel nezávisle na radách a poradách a pískotu obecenstva, to se mi jako líbilo, že jsi byl neoblomný absolutně, že jsi prostě toho Tomáše nakonec nenechal vyhrát. Jo, jo, to není nic osobního, já tomu věřím, prostě ty máš rád ten sport a víš, že Tomáš, pokud dneska o bod nebo o dva prohrál, že v podstatě zase přijede. A to je takový malý, nenápadný slib tady rotujícího šéfa akademie Kuby Borůvky, je to tak, je to tak. A komedianta. Tak je to.